To si řekněte mezi sebou. Buďme nedůl, Natoško. Já si rozpustím vás. Žijí se na role. Čelenku ještě. Poslouchej mě naposled, mi přišlo, že máš ženský hlas. Jak já můžu mít ženský hlas? Já jsem trošku zvolený, tak mi to jenom tak jako přišlo. Ale teďka... Ty si myslíš, že já hulím? Ty si myslíš, že já hulím? Možná dáme tam hodí.